Jakým způsobem se v České republice v současné době vyvíjí komunikace řetězců směrem k zákazníkům? Vidíte nějaký posun? Tak já ty posuny vidím zejména dva asi za posledních několik let. Ten první je, že od doby, kdy se řetězce snažili zejména vybudovat svoji cenovou percepci a víceméně veškeré média byly plné pouze cenové komunikace, kolik u nás stojí ten či onen výrobek, tak dneska se řetězce daleko více snaží dle mého soudu budovat tu takzvanou value for money. To znamená nějak ovlivňovat tu pomyslnou rovnici v hlavách zákazníků, co v tom řetězci dostanu a za kolik za to zaplatím. To znamená, cena zůstává v tom jmenovateli, ale hodně často už dneska vidíme kampaně, které se snaží ovlivnit ten čitatel, to znamená, jaká je naše kvalita, jaká je čerstvost, jaká je dostupnost, jaké jsou služby. To znamená, daleko více bavíme o value for money než o ceně jenom jako takové. Ten druhý posun asi vidím v tom, že řetězce si dle mého soudu uvědomují, že tak, jak všichni inovují a všichni zlepšují ten svůj shopping trip, minimálně to platí pro ty jednotlivé segmenty maloobchodu, tak se jejich nabídky stále přibližují jeden druhému a v tuhle tu chvíli začíná hrát značka nějakou roli. A to znamená, že už jsem zavnímal pár řetězců, které se snaží tu svoji značku nějakým způsobem profilovat a myslím si, že to bude trend i do budoucna. A tím pádem vaše místo, právě abyste uspokojili jejich poptávku? Myslíte, čí poptávku těch řetězců? Tak my s Teskem pracujeme relativně intenzivně na tom, o čem má být Tesco značka, jak tu značku profilovat. A značka maloobchodní už není nezbytně jenom o tom, co u nás koupím za kolik, ale v té značce se začínají projevovat i další aspekty, jak se ta společnost chová k životnímu prostředí, jak se chová k místním komunitám, jak se chová k zaměstnancům, jak se chová na různé jiné témata, než je čistě ten prodej, zdali má nějaké charitativní aktivity. To znamená, tohle všechno tvoří nějaký balík toho značkového vnímání a víme, že zejména mladí lidé na tohle relativně reagují a je pro ně důležité, že to je, od koho to zboží kupují a jsou ochotní se rozhodovat nejen na základě produkt lomeno cena, ale i na základě toho, co si myslí a co ví o tom obchodníkovi. Vy už jste to naznačil, nicméně zeptám se na trendy právě v reklamě. Tak in-store reklama je pro nás obrovským tématem, my jsme tady o tom měli panel. In-store je dle mého soudu v České republice zatím ne úplně doceněný kanál, ale tím, že řetězce ho vlastní, tak samozřejmě v něm pracují daleko intenzivněji. Když se zamyslíte jenom nad základními čísly, tak Teskem projde 3 miliony, respektive Tesco udělá 3 miliony pokladních transakcí za týden, což znamená cirka 5 milionů zákazníků týdně. To je polovina populace, která v Tesku stráví přibližně 35 minut. A těch 35 minut je navíc kvalitních 35 minut. To je doba, kdy ten zákazník, ten shopper, ten nakupující se opravdu rozhoduje o tom, co bude kupovat, dělá tam ty volby. A tím pádem se ten in-store stává obrovským mocným nástrojem nejenom pro ten řetězec, ale pro jakoukoliv značku, která v rámci toho řetězce se chce prodávat. Navíc tam ta čísla naznačují, že spoustu těch rozhodnutí se děje na té nákupní ploše. Říká se, že 70% v některých kategoriích až 90% nákupních rozhodnutí se děje in-store. Navíc v momentě, kdy 68% těch nákupních rozhodnutí je impulzních, tak zase in-store hraje obrovskou roli. A to, že lidé nakupují s nákupními seznamy, to je známá věc, ale ten seznam nevypadá tak, že by na něm bylo napsáno, chci přesně tenhle konkrétní juice. Tam je prostě napsáno juice, mléko, jablka a to, který ten výrobek koupím, to do značné míry můžu ovlivnit v té in-storové komunikaci. Hodně se tady hovoří také o internetovém obchodu. Není to pro, dejme tomu, pro Tesco a další prodejce kontraproduktivní? Já myslím, že internetový obchod má svoje místo na trhu a jsou kategorie, v kterých ten internetový obchod se už obrovsky rozmohl. Já myslím, že Alza.cz je toho velice dobrým příkladem. Zároveň kamenné obchody pořád budou mít svoji roli, ale budou ji asi posilovat v momentě, kdy ten servis a to, co na tom, v tom fyzickém místě najdu, tak mě bude hodně bavit a bude mě hodně uspokojovat. Prodej potravin online není úplná novinka v České republice. Zatím nikdo tohle v nějaké větší míře nespustil, ale Tesco má z Británie zkušenost, že to může fungovat velice dobře a je to hodně pohodlný způsob, jak doplňovat svoji špižírnu, aniž bych musel se někam vydat.
Troufáte si odhadnout, jaký dopad by přineslo uvažované zvýšení sazby DPH na 19% právě do oblasti potravin? Ten 9% nárůst daně z přidané hodnoty by byl samozřejmě relativně patrný, ale nedomnívám se, že řetězce ho v plné míře pustí do ceny. Ale vzhledem k tomu, že ta konkurence cenová je pořád obrovská, tak si myslím, že stlumí tu skokovou změnu. Zároveň je asi potřeba si uvědomit, že za poslední 2 roky cena těch základních potravinových komodit, jako je mléko, jako je maso, už vzrostla cca o 20%. To znamená, je to nějaké další nárůst ceny v těchto základních položkách, což se samozřejmě projeví zejména u těch cenově citlivých zákazníků, kteří to asi neponesou úplně pozitivně. Můžete mi říct, co vy sám osobně si představíte pod termínem obchod budoucnosti, jak ve vašich očích vypadá? Tak to je taková složitá otázka, ale pro mě obchod budoucnosti je asi o jednoduchosti, o rychlosti a o pohodlí, protože toho času mají zákazníci stále méně a to nakupování věřím, že se bude zjednodušovat. Já si umím představit, a nevím, jestli je to za 10 nebo za 50 let, že v kuchyni budete mít jeden nějaký elektronický device, který víceméně řídí to, co máte ve špižírně, to, co máte v lednici, budete krz něj schopná objednávat si ty zásoby, někdo vám je bude vozit domů, bude to propojeno na recepty, na to, co chcete dělat za týden, co chcete vařit. A v podstatě to nakupování těch potravin věřím, že se dá zjednodušit úplně tímhle způsobem. Motem letošního ročníku sympozia tady summitu jsou inovace jako předpoklad úspěchu. Jakou roli sehrávají vlastně ve vaší firmě a ve vaší práci? Tak já se domnívám, že retail marketing practice je inovace sama o sobě, protože my jsme opravdu první společnost, která se rozhodla zaměřit na retailovou komunikaci a na marketing a zejména na novou disciplínu shopper marketingu, který se postupně z toho klasického marketingu vyděluje. To znamená, my se věnujeme něčemu, co věříme, že do budoucna bude velice zajímavé. Vidíme ten trend ze Spojených států, ze západní Evropy, kde stále víc a víc marketérů se přiklání k tomu, že by chtěli dobře pracovat in-store, chtěli by dobře vytvářet svoje shopper marketingové strategie profesionálně, tak aby opravdu fungovaly, protože ta návratnost těch investic a měřitelnost těchto aktivit je daleko jednodušší než u klasické mass media.